Krásné ráno, já vás vítám teda u nového videa. Dnes jsem se rozhodla točit, protože dneska byla na tábor. Natálka jede na tábor, tak se tady balí, já jí to potom zkontroluju, respektive jí říkám, co si tam má ještě zbalit a je to hrozný. Natálka se teda neskutečně těší. Odpočítávala jako dny, ale jako uvidíme, no, jsem na to hrozně zvědavá, jinak se dívám, že bych si mohla jít aspoň namalovat, abych úplně nebyla jak strašidlo. A jsem na to hrozně zvědavá, jak to teda zvládne, no, co si budem povídat. Jede teda na 5 nocí, jedou tady kousíček, jenom 10 kilometrů a s mažoretkama, takže zná trenérky, zná holčičky, takže doufám, že to bude všechno v pohodě. A prostě kdyby ne, tak hold Aničku, no tak hold prostě. My jsme dojeli, ale věřím, že ona se tak neskutečně těší. Prej si vezme fotku a to bude prej dobrý. Jo, vezmeš. No takže to jdem zkontrolovat, já jdu podle seznamu. Ještě to potom napíšem do počítače, že to máme vytisknout, kolikrát co má, aby to prostě potom mohly holky mít jednodušší v balení. Plaštěnku. A řebínek nevidím. Takže jdem na to. Tak jsem to tady pomalinku tak jako zbalila, doklady máme a takhle, papíry hlavně, to je nejdůležitější. Teď teda ještě boty mi chybí, máme tady jenom gumáky, protože ty jsou úplně jako nové, tak ty Natálka donesla, ještě musíme dát kroksy, sandálky, tenisky chceš na sebe, že? Dneska nám tam pěkně teda prší. No a teďka hlavně penízky nějaký prej. Zasloužíš si? To. Těšíš se? Jo. A ještě to chci teda sepsat vlastně na ten papír, takže jsem zapla počítač. A ještě vlastně ty omalovánky vytisknout chceš. Ty máš to hezky, je to? Já tam dám sprejík. Já se vytisknu vajanou, hlačku. Hračky jako Woodyho? No tak půjdem na to. Co děláte? Až jsem si uvědomila, že nemáš kraťasy ani trenky. No, já teda sedím v autě na klasiku gumička. No, ale úplně jsem si nevybrala dobré počasí. Já jsem si včera uklidila tady auto, nemám sedačky, chci to tady jako vysát. No a chtěla jsem umýt i auto jako zvenku, jenže ono nám prší. Ono totiž už se začaly nad naším, tady jsou dráty, řádkovat vlaštovky. Samozřejmě je totálně posraný auto, takže prostě jsem to chtěla umýt, ale přemýšlím, že to možná vezmu jenom myčkou, jakože chápem takovou tu a pořádně si to ručně umyju, až prostě bude hezky. Dilema. Myčku máme teda zavřenou, jako takhle, logicky, protože moc lidí tady asi není. Tak si to jdu stejně umýt i takhle, protože už to jako fakt potřebuje a hlavně naštěstí teďka jsou docela ty hovna smité, jo, ale prostě katastrofa. Akorát doufám, že se s tím nějak vyznám. Pistol, kartáč nasadit. Tam je kartáč dole. No. Já už jsem teda doma, ale docela vtipný 11 minut cvičení. Hustý. Tak, máme 5 hodin. Po obědě jsme hajali a teď jedeme na tábor. Natálku nadšení neopouští. Hrozně se tě těší, že? Nemohla se dočkat, takže vyrážíme jenom úplně neskutečný, no. Těšíš se? Tady je totální zácpa. Jdeme. Honem. Tak jsem tam právě teda nechala. Sakra. Ta by mě nejradši vyhodila hned, co jsme tam došli, ještě jsme jí teda pozvlíkali postel. Jsem z toho úplně taková jako jak vlastně úplně čau a běž a moje malá holčička, ty na táboře, 5 dnů. Mazec to bude, si myslím. Uklízíte, pane? Co? Šíma, kdy máme Natálku? Na táboře. Na táboře. Opatrně, rozbiješ to. A ty kam půjdeš zítra? Kubíkovi. Hezky. Kubíkovi. A kolikrát tam budeš spinkat? 2. 2. Nejde to ukázat, že? Tak, 2. Ano. 2. Mám ti pomoct s tím uklidem? Jo. Jo? Uklízíme a půjdeme spinkat? Jo. Co dělá asi Natálka? Tancuje s mažoretkama. Taky možnost. Krásné ráno, já vás teda zdravím, už je druhý den.
Musím říct, že noc byla šílená, protože usnula jsem až o půlnoci a vstávala jsem před 6:00, několikrát jsem v noci byla vzhůru. Mazec, jak mě napadaly různé jako myšlenky, potom jsem si večer prohlížela i fotky Natálky, takže padly nějaké slzičky. Jako docela mazec, do pátku daleko. Nicméně, půjdem zbalit Šimonka, protože jede dneska na 2 noci k Marti spinkat a my jedem po roce s Adušem sami pryč, klasicky do Orea, ale to uvidíte v dalším videu. Tady chci natočit ještě vlastně jako Šimonka, jak odejde k Marti a potom chci začít točit druhý vlog, z kterého teda úplně nevím, co bude, protože přece nemáme jako nic v plánu. Máme prostě v plánu jako odpočívat a užívat si jeden druhého a nemáme jako žádný v plánu výlety a podobně, takže uvidím. Ale dneska jdeme na sushi a doždy poprvé, takže to jsem říkala, že bude fajn jako zdokumentovat i pro nás. Protože vlastně nevíme, jestli mu toho chutná, no, tak sranda bude, myslím. No, takže já jdu zbalit Šímu. No pojď zbalit, podej 3 trenky, nebo radši 4 trenky. Víš, kde jsou trenky? Ježiši. Máš 4 nebo 3? 4. Ještě 1 podej. 4 radši. Sice jdeš na 2 noci, ale dobře, tak 5. Tak, teď podej trička. Já? No, podej ty 4, no, všechny. Tak. Tak, podej ponožky. Ne, ještě. 1, 2, 3, 4. Moc. 5, dobře. Moc potřebuješ? Jo. Jo. A co ještě nemáme? Tepláky nemáme, je zima. Tepláky. Na sobě máš. Výhoda kluka. A tomu beru teda samozřejmě všechno 4x, nakonec jsem to vytřídala, mám všechno 4x, i když jde na 2 noci, jistota je jistota. A kartáček, dečka a vlastně jako nějaká hračka a to je celý. Takže to půjdeme dát do batohu, půjdeme posnídat a ještě musím zbalit sebe a vlastně Adoš se musí zbalit. Já jsem teda nachystala snídaní, Šimon si dal jogurt a udělala jsem si opečený toast a úplně milujem pivní salám. Kotič nesmí chybět, ujíždím na něm prostě úplně neskutečně. No a kafičko. Takhle málo jsem se snad ještě nebalila. Samozřejmě prostě trička, gatě, pyžamo, spodní prádlo, plavky. Potom teda nějaká ta hygiena, nabíječky nesmí chybět. Ale se to je celý, že jo? Jako nic víc nepotřebujem, protože Orea všechno nabízí. Ale stejně budem velký kufr, protože nejdůležitější věc je kojící polštář, protože bez toho bych se prostě nevyspala. Takže must have. No já to budu zbalit, počkám, a dožiju ještě ve sprše, naháže se tam věci on a povezeme teda Šimonka k Marti. Co říkáš? Je to hezké. Je to umyté, no. A těšíš se? Já kubíkový vinkát! Vinkát! To bude paráda, Šimi, co? Jo. Budeš hodnej hlavně? Jo. Fakt? Jo. Máme teda hrozný počasí. Či je 17 stupňů. A kam zdal deštník? Tam. Tam? Ty jsi ho sám zadělal, jo? Jo. Jsi frajer. Sedni si hezky, prosím tě, jo? Budete hodní, kluci, jo. Musíte poslouchat. Poslouchat, no. Tady dáme toto. Jo. Ale ty si vysaz mikinu, Šimi. Tak my se teda právě dali ještě u Marti rychlo kafe. Šima se teda hraje a vyrážíme směr Brno. A já se na vás teda budu těšit u dalšího videa. Ahoj.